Ne, ser na to. Pičo. Ty, dneska je hovno den. Ty krávo, hej kámo, vole. Čum. To křoví. Přibliž to, vidíš to, ty vole? No. Vidíš to, ty vole? Co to? Ne, počkej, vole, zastřiže, drž hubu, třeba to vyleze. Co to je, ty vole? Ty vole, tamhle přesně. Jo? Vidíš to? Počkej. Pravu do našeho tajemného klubu. Tu dovnitř. Uvidíme se za chvíli. Převládají tady mocné síly, kterým se nemůžu vyhnout. Zdárne, vole, těch víc, ty vole, tím pane, to ty vole. Viděl, ale viděl. Hovice, tak víc, jak se tu kouří a furt. Hovice, tak víc, jak se tu kouří a furt, jo. Ale že jsou tady nějaký dusí, ty vole. No, co byli to, ty vole? A dost. No pojď sem, ty oblůdko, pojď sem, no, pojď k paníčkovi, pojď, no, pojď sem, žubiky, no, neboj se, pojď sem, ty jsi ale vošklivá. Proč točíme slepice? Protože...